Výstavu, která byla zahájena slavnostní vernisáží v pátek 23. června, pořádá Městské muzeum a galerie Hlinsko k výročí 130 let od narození akademického malíře a představitele moderní krajinomalby Oldřicha Blažíčka. Na realizaci výstavy se spolu podíleli Horácká galerie v Novém městě na Moravě, Východočeská galerie v Pardubicích a Městské muzeum Skuteč. Malíř Oldřich Blažíček je známou osobností českého malířství, a patří k početné generaci umělců narozených koncem 19. století. Narodil se 5. ledna 1887 ve Slavkovicích u Nového města na Moravě. Nejprve se vyučil malířem pokojů, poté se živil jako malířský dělník a až později nastoupil na výtvarná studia v Praze. Začínal na umělecko-průmyslové škole a později studoval na Akademii výtvarných umění ve speciálce Hanuši Švajgra. Námětem blažíčkových obrazů se staly chrámové interiéry, architektura a především krajinomalba. Od počátečního koketování s impresionismem se blažíčková malba postupně vytříbila do charakteristické rozvolněnosti a lehkosti rukopisu. Mnoho blažíčkových obrazů je inspirováno krajinou Novoměstska, maloval ale i na Valašsku, Slovensku, Podkarpatské ruci nebo v Praze. V rozsáhlé tvorbě mají místo i četné portréty, figurální práce nebo zátiší. Vedle umělecké tvorby byl Blažíček také výrazným pedagogem, který se aktivně účastnil společenského života. Výstava obrazů Oldřicha Blažíčka trvá do 10. září, navštívit ji můžete od úterý do neděle od 9. do 12. a od 13. do 17. hodin.